Já si myslím, že my jsme do toho zápasu vstoupili dobře, do toho rozbitého okna. Jsme hráli slušně a měli jsme tam jednu jasnou situaci, 2-1, dvě takový podobný, ale ty jsme nedotáhli do nějakého finále. Potom po té přestávce nucený si myslím, že Kladno přidalo a že bylo lepší. A pak teda, že za nějakého toho vyrovnaného stavu ve třetí třetině, kdy jsme dostali gol a při naší přesilovce, tak to s náma nevypadalo dobře a vážím si toho, že prostě ty kluci v tu chvíli nepadli psychicky a dokázali jsme tenhle ten nepříznivý stav otočit, což u nás není žádným pravidlem a za tyhle tři body jsme strašně rádi. Já si myslím, že je to jasný. Jo. My jsme sice po tom průběhu měli pocit, že jsme se nadechli, ale standardně každou chybu, kterou uděláme, nebo každý propadnutí, zaváhání, každý nějaký oslabení jsme schopni zaplatit gólem. To se povedlo i v tomhle zápase, takže to hodnocení je takový, jako tady říkal Milan, že ten zápas byl trošku na houpačce. My jsme měli pocit, že trošku dirigujeme průběh hry víc, ale potom ty hrubé chyby, které jsme výjimečně jsme dostali jednu chybu od Liberce, kterou jsme využili, ale pak zase jsme hodně začali v obraném pásmu zmatkovat, z toho jsme dostali góly, no a když dostaneme v klíčový gól v přesilovce, tak to je to, co prostě my neumíme dát gól a ve chvíli, kdyby nás to mohlo jakoby postavit na nohy.